Vítám vás u dalších novinek Schrödingerova institutu. Dnes se například dozvíme, co se dělo ve výtvarném ateliéru, jak dopadl projektový den v Jiříkově a pozveme vás na letní streetballovou ligu Šluknovska. Hned na začátek pro vás máme velmi důležitou informaci. Přihlášky do institutu na příští školní rok můžete odevzdávat již teď. Od září nás opět čeká celá řada bezvadných kroužků, aktivit pravidelných i nepravidelných, výletů, táborů a dalších radostí. Takže na nic nečekejte a hlaste se už teď. Přihlášky najdete u svých tutorů nebo na sekretariátu. Přihlásit se můžete i prostřednictvím našich webových stránek. Těšíme se na vás. V rumburském výtvarném ateliéru to opět žije naplno. Výtvarnice a lektorka Martina Beková přijela až z Liberce, aby 22 účastníků víkendového kurzu naučila techniku malby olejovými barvami, takzvanou mokré do mokrého, a aby je při práci s akrylovými barvami naučila pracovat se špachtlí. Všechny výtvarnice se úkolu zhostily skvěle a vytvořily úžasné malby. Naše koťátka měla rušný týden. Kromě toho, že si hrála a tvořila, tak jako vždy, se také nechala vyfotit naším kolegou Petrem Čílou, aby si na prázdniny odnesla krásnou vzpomínku. 16. června se koťátka vypravila do Liberce na divadelní představení Královéhradeckého divadla Drak. Představení se jmenovalo Dohajan a děti z něj byly nadšené. Snad se nebudou jejich maminky zlobit, že se zde jejich ratolesti naučili tančit na posteli, vést polštářovou válku a udělat si z peřiny eskimácké iglu. Celý týden děti zakončili výletem do zooparku v Doksech. Už v sobotu 17. července zahájíme letní streetballovou ligu Šluknovska. Pokud se chcete zúčastnit, více informací naleznete na webu streetballové ligy. A doražte, i pokud vám basketbal zrovna moc nejde. Atmosféra na streetech je vždy bezvadná. Mimo to, že nás v létě čeká spousta pobytových a příměstských táborů, je již také otevřena tančírna Balahala, kde budou probíhat pravidelné lekce některých pohybových aktivit nebo jednorázové přednášky. Sledujte naše webové stránky nebo Facebook. Tančírna je otevřena každý všední den od 8 do 18 hodin. V pátek 25. června naše kolegyně uspořádali projektový den, při kterém klášter v Jiříkově navštívili děti z mateřské školy Sukova. Podrobnosti o akci nám prozradí Markéta Kraučuková. Dneska nás do jiříkovského kláštera přišla navštívit mateřská škola Sukova z Rumburku. Společně jsme soutěžili, chytali jsme rybičky, hráli jsme bowling, házeli jsme kroužky na tyčku, dále jsme tvořili trička, kde jsme pomocí houbičkové metody a textilních barev vytvořili na každé tričko kočičku, děti si potom odnesly suvenýr. Dále jsme malovali obrázek na volné téma, nebo kdo chtěl, tak mohl podle předlohy. A jako vzpomínku na dnešní strávené dopoledne si každý účastník odnese pamětní list se svým jménem. Schrödingerův institut se zapojil i do pomoci lidem z Moravy, zasaženým ničivým tornádem. Nabídli jsme dětem z Břeclavy a Hodonína možnost s námi prožít zdarma 14-denní prázdniny na klášteře v Jiříkově. Jsme připraveni postarat se o ně, o jejich program, ale také o oblečení i hračky. Jsme v kontaktu s diecézní charitou Břeclav a s brněnskou diecézí, které jsme nabídli pomoc s vybavením zničených mateřských školek. A poslední novinka z koťátka. Nově jsme obě střediska vybavili Montessori hračkami, indiánskými týpí, duhovými houpačkami a klouzačkami, po nichž naše děti sklouznou do měkoučkého bazénku naplněného 200 barevnými balónky. V Rumburku i v Jiříkově tak děti mají malá hřiště, která zdokonalují jejich motorické dovednosti a naučí je poznávat a rozvíjet pohybové možnosti. Tyto hračky jsme zakoupili z projektu Šablony 2, který je financován Ministerstvem školství a Evropskou unií. V pondělí se nezapomeňte podívat na další Povídejme si, tentokrát s Pavlou Polákovou. A to nejen o sekretařině a papírování, ale také o běhání a o práci ve výtvarném ateliéru. Jak to jde všechno dohromady, uvidíte sami. Mějte se krásně a těšíme se zase brzy na viděnou.